Krásky, vítám vás u dnešního videa. Tentokrát už smysluplnější video s novým foťákem. Jinak se teda loučím s natáčením tímhle mobilem. Mám to pěkně zašmatlaný. Jinak vidíte, že já na sebe už vidím. Počkejte, já vám to ukážu, jak na sebe vidím konečně. Je tam něco vidět? Tak on na sebe vidí už. Jej! Takže super. Takže to byl můj... Ale asi nechci víc tutoriály, budu točit furt s tímhle. Protože tady to jako by tam nebylo nic vidět, nemůžu to náhnout tak, jak chci. No a dneska to teda budou oblíbenci za září. Já doufám, že už mě teda líp slyšíte, že už to neostří hlasitě a že už jsem to snad vychytila, já mluvím teda hlasitě, nebo vlastně mluvím takhle jako obvykle. Takže tady mám pár oblíbenců, musím říct, že kosmetiky tu moc není, takže já začnu... Zase jsem začala používat svoje oblíbené tekuté krystaly. Už jsem je dlouho nepoužívala, takže jsem se k ním zase vrátila a jsem zase spokojená. Takže jsou to tyhle od Top Hair Matuška. A strašně pěkně voní, já už mám fakt věky a furt tam prostě něco je, takže mám i druhou lahvičku, kterou jsem kupovala před rokem, když jsem si myslela, že mi to dojde a ono prd. Takže no. Ale jsou fakt super a krásně voní, fakt jo, a vlastně jsou po nich takový hebký, takový jakože zdravý, tak já nevím. No, další tu mám řasenku od Miss Sporty, pardon, jmenuje se Lash Mascara Millionaire False Lashes Effect, je to tahleta. A já nevím, jestli mi to bude ostřit, asi spíš takhle blízko, ne? To je jedno, to je jedno. Má teda takovejhle kartáček, takovej slepený, ale strašně vytvoří dobře jakože takový pavoučí, velký, hustý řasy, takže já ho strašně ráda teďka používám, vyhrála jsem mu někdy loni v giveaway a je fakt super. Prvně jsem si říkala, že má ráda takový žmolky, je taková hustá hrozně a ono je to právě dobře, takže to používám teďka docela často. Takže ta je dobrá. A to možná i poslední kosmetická věc. Jsou tady ty linky od Maybelline, teďka je mám teda nový. Ono to takhle zblízka asi nezaostří. Ale kdybych vám to přiblížila, tak to zaostří. Že? A štěteček k tomu taky dobrý. Já si už oddal. takže ty jsou fakt dobrý, jsou krásně černý. Ten štěteček se mi teda taky líbí, je takový tenonký, vypadá spíš jak na rty, ale ty linky se s ním fakt dobře udělají, on je tenoučkej, není úplně ohebnej, tak je bezvadný. No a možná, já nevím, jestli to mám považovat za kosmetiku, ale to jsem teďka zase začala používat vlhčený ubrousky, kterýma teda si občas i odlíčím prostě obličej nebo tak a já už mám jenom 2 minuty, takže ale to je jedno, to fakt to je jedno, já to nějak myslím. Takže jsou to tyhle ty od Alouette, seženete v drogerii Rossmann, já mám teda zvoní heřmánku, takže fakt voní po heřmánku krásně se. Jsou takový jemný, nedráždí pleť, ani v očích neštípou, takže s tím dají odlučovat i oči. Předposlední věc, já toho tady zase moc nemám, protože já teďka vůbec nemyslím nějak moc na tu kosmetiku, spíš jsem se věnovala autoškole, nebo tak, prostě se mi nechtělo nějak, tak jsem ostrá. Asi jo. Já se s tím musím trošku naučit. Takže je to tady tenhle ten pečený čaj, který vyráběla maminka. Je hrozně šikovná a strašně... No, proč to učuchám. Já to teďka pauznu, protože mi dochází v paměti. Ta moje skvělá velká je 1 gigová, takže já tohle to uložím do počítače a začnu natáčet druhou půlku. Takže druhá půlka videa. Bohužel to takhle musím udělat, protože než si pořídím větší kartu, tak musím točit takhle.
Na kousky. Jo, kde jsem skončila? Jo, ten pečený čaj je fakt úplně skvělý, dobrý, sladěvučkej a vlastně jsou v tom ty kousky ovoce. Mamka do toho, myslím, dávala nějaký ostružiny, třešně, švestky, jabka, bez, takový ty bobulky. No, to se uvařilo a je to mňami. Mňam. Akorát to rychle mizí. A dál tu mám tady toho šmudlu. Šmoulu. Podívej, taky krásný. Ahoj. Infantilní, fakt, já vím. Ale on je hrozně sladivčkej. Dostávali se za nákup tuším Hyper Albertovi nebo Falbertovi. On je strašně sladký, takže jsem teďka spinka. No. A pak tu mám svícen, který teďka použijem zase v letě, já svíčky nezapaluju, mi to prostě přijde divný, prostě je teplo. Mě to připomíná prostě podzim, zimu, svíčky, takže to mi patří podzimu, zimě. Ještě možná trošku na jaře, prostě jak je to už taková to, takový to přítmí večer, k večeru. Tak prostě mám ráda hrozně svíčky. No a tady ten svícínek jsem dostala někdy... Ježkovi vače, kdy? Možná... k Vánocům nějakým, nebo k narozeninám, já už nevím, prostě jsem mi takhle nějak dostala. Má takové hvězdičky a vlastně ty hvězdičky i promítá, takže on je úplně fakt hrozně pěkný. Nahoru si teda dávám hřebíček, nový koření, skořici, zaliju to vodou a ono se to vlastně odpařuje a voní to tady po skořici. Jabko se tam dá dát, že je krásně to. Tu pak voní, úplně je perfekto, nebo takhle prostě tam dávám tady ty malý čajovky. Zaostřuje to, že jo, takhle zblízka. Nebo ne? To se neví, počkejte. To je jedno. Zkouším, pořád zkouším. No a to je teda asi všecko. A tak já mu udělám takovou jakože poctu. Sloužil velmi dobře, teda sloužit bude dál, ale už ne k točení videí. Fotit s ním teda budu pořád asi, nevím, prostě to, co potřebuji si fotit, když nemám foták, tak fotím mobil. Fotky to, jo. A je to teda Sony Ericsson Xperia Arc S. Vážně to vidět zrcadlově. No jo, jo. Takže já se vidím jako v zrcadle. Ne, bože, nechci stávat o 6:30 ráno, to si musím přeřídit. No, ubíhá čas, takže skvělý mobil. Mám ho ráda. No a tohle teda už celý video, mě už zase ubíhá paměť. A já doufám, že se vám teda líbí nová kvalita videí. Nebudu je renderovat úplně ve Full HD, protože to bych tady byla jako 12 hodin u počítače, na který bych nemohla 12 hodin použít, protože to mám vždycky zasekaný. Když renderuju, takže já bych to asi nevydržela, navíc já jsem furt doma, takže bych neměla asi co jiného dělat, já vím, jsem lenoch, já prostě jsem závislá na počítači a nevydržela bych bez něj asi tak dlouho, ale teď jsem to zkoušela vyrenderovat v nějaký takový jako 720 pixelů a je to pěkně ostrý, rozhodně furt lepší než ten mobil, jako každopádně, který jsem taky renderovala v téhle kvalitě, takže já myslím, že určitě je změna k lepšímu, takže já doufám, že hlavně ten zvuk je dobrý. Protože, no takhle bych musela pak mluvit takhle zblízka. Ne. Tak jo, já už zase plácám nesmysly. A doufám, že se vám video líbilo, že vás tyhle ty videa pořád baví, nebo tak. A já bych se měla teda vrhnout na natáčení těch líčení na přání, protože jste mi toho poslali úplně jako docela dost. Jako to jsem nečekala. Takže bych měla začít. A ještě ty celebrity, no, mám toho teďka teda asi dost jako naplánovanýho, takže budu točit. Mějte se krásně, já se těším u dalšího videa a ahoj!